pojď to mrdátko, musíme řešit bitvu. Sviňárna, to je přesně to, o čem mluvím, takhle to nemůžeme nechat. Třeba si vezmu budoucího císaře. Nebrať se! Tetrálnou se klečí. Kolikrát jenom budeš chtít? Co děláš? Jsem si jistý, že bys mi helpnul stejně jako já teď helpnu to. Díky. Pohodě, pak mi budeš mít zakouvat. Ale jenom v podákově máslu. Je to moc lidí, co by se mohlo dělat nárok na trůn. Hlavně ta holka. Tenhle se ty stejně bláznivý.